Některý lidi musíte doslova nutit k tomu, aby něco udělali. Třeba jako například mě, abych vůbec něco uklidil doma. Myslím si, že v tomhle tom na 100% nejsem jediný. Jenže to, co budeme dělat dneska, tak si možná budete říkat, že WTF, ty lidi jsou fakt retardi. Vítejte u hry, která se jmenuje Move People a tady u téhle hry prostě vždycky musíme udělat to, co máme napsané nahoře. Make her smile. Musíme donutit tu holku, aby se usmála. Takže vezmete prostě její koutky a takhle to vytáhnete nahoru a nádherně se usmívá. Teda vypadala spíš, jak kdyby byla totálně v křeči, ale hlavní je, že je šťastná. Ježiš vážně, teď musím jí namasírovat záda, děláš si ze mě legraci? OK, počkej, ježiš, jako to takhle mám jako masážovat a takhle, no co fás, počkej, ne tak rychle, jo? Roll her neck, počkej, to mám jako otočit její krk, počkej, takhle, OK, otočíme, je. Yeah. Ježiš, takhle, to mám jako dělat takovouhle pořádnou masáž a rychle, rychle, pořádný kolo. Já jsem očekával, že se jí spíš třeba jako něco křupne v tom krku a bylo by to větší ještě sranda. Což evidentně neudělalo se, ale počkej, love story s 20%. Tak či tak, pokud se vám ta hra bude líbit a chtěli byste vidět pokračování, tak na 100% hoďte like, protože ta hra bude opravdu hodně, hodně vtipná. Takže bych se vůbec nebránil tomu, kdybychom z té hry udělali i pokračování. Takže tam naházejte mrtě lajků, chci to tam vidět. Nahoď odběr, pokud ho ještě nemáš. A samozřejmě se podívej i dolů do popiska videjka na merch, bylo by to skvělý. Tady do tu holku teď máme udělat, jako aby byla jakože překvapená. Takže já nevím, dáme jí oči takhle nahoru. OK, již máte fakt divný. Počkej, uděláme ještě takhle dolů. Ježišmarja, jaká mu tam vypadá. A Ježišmarja, co to je za výraz? Kriste, OK, hele, já jsem dostal nějaký braille, nevím, k čemu mi ty braille budou. Jo, počkej, já i ty braille mám teda dát takhle na to, na hlavu, jo, aby teda viděla. Ne, já jsem chtěl dát, že jako neuvidí, sakra. Jakože zajímavý věcičky, by the way, máme tady dokonce i obchod. Počkej, dokonce nějaká challenge. Ježišmarja, OK, pojďme se mrknout nějakou challenge. Počkej, to je ze Squid Gameu. Ježišmarja, co mám teď udělat? Počkej, nohy nahoru, OK, dobrý. Tak teďko vám vyskočí. Jo, prostě mám udělat to, aby prostě voda neumřela, rozumím, jo, je to úplně ta jednoduchý, vyhni se prostě všem laserům, jinak ona chcípne. Počkej, nahoru to mám dát, OK, počkej, oh yes, ty teďko ne, že ne, ale mi tak přišel, jako kdyby se toho dotkla, jo, ale v pohodě. Ne, že ne, jo, ty challenge jsou takový teda jako, no, takový divný, jo, neříkám. Počkej, nahoru, takhle dozadu, OK, vykopni to tam, šup, přeskoč to, OK, takže spíš jako v dalším challenge asi jako potom pokračovat jako dál nebudem, protože ty challenge jsou fakt dost divný. OK, co máme teda dál, make hair smart, pick up chalk. Sebral jsem křídu a máme teda vyřešit ten příklad, jo. 5 minus 3. Já jsem, tam nic nenapsal. Já jsem jenom čárnul a to je všechno. Takže jako, jen kvůli tomu, že jsem tam nakreslil jenom jakože čáru, tak je to správně, jo. Wow. To jsem tím pádem mohl nakreslit cokoliv bych chtěl a stejně prostě bych to měl správně. WTF. OK, co tu máme dál? Make her sleep. Máme jí teda nějak uspat, takže já to dám nahoru, OK. A jo, ne, tak takhle asi neusne, no. OK, dáme to teda dolů a jo, krásně teda holka může už konečně usnout. Move her on the side, jasně, musí se teda přehodit teda na stranu. Já teda nechci říkat, ale takhle by nikdo v životě podle mě neusnul, jo, takhle s tou rukou, takhle. Já, mě by to teda bylo mega nepohodlný. Ježišmarja, teď mám udělat to, aby ta holka udělala backflip, Kriste. OK, takže teda tohleto, počkej, kam to má být, takhle tady sem, ne, takhle nahoru, ne, počkej, to má být takhle tady. A nohy, počkej, to by měly být teda taky takhle nahoře, že jo. Takže mělo by to být v pohodě a, ježišmarja, kámo. Mně přišlo, že se malem flákla o hlavu o ten skokánek, to bylo fakt nechutný. A hlavně je, že to zvládla, jo, protože to bych fakt jako nechtěl vidět. Make her run. Máme jí donutit teda teďko tu holku, aby teda běžela, takže ruce takhle dopředu a nohy takhle dozadu, co ty na to, ižma, to je fakt divný tohoto, počkej, tak jako, ne, ty ruce jsou ještě špatně, teďko. What the fuck? Jako, co to byla za pózu? Make her do a split, to jako co znamená, jako že mám mít jako takhle nohy na stranu a jo, spokojenost sama. Hele, za chvilku bude mít love story lidi, těšíte se, já se docela těším. Do monkey bars? Jo jasně, že máte takhle teda dát sem ruku. Tamhle ruku, ižma, to je fakt šílený, jak v opice, fakt že jo. OK, je tady to story, konečně, love story. Pozor,
Máme tady týpka, který evidentně jako prostě má zlomené srdce, takže pojďme se do toho vrhnout, schválně, jak to dopadne. A zároveň tady teďko narazil do holky, která nesla knížky, tak o co, že jí budeme muset asi pomoct ty knížky zvednout. Take his hand, ok, máme si teda jako dotknout jeho ruky. Oh my God, I'm so sorry, please forgive me. Ok, forgive him, ano, odpustíme mu. No, něčko nabízí, jestli nechce jít na kávu s ním, takže ano, přijmeme to a bude to v pohodě. Kapitola complete, skvělý, continue to love story, ok, za 500, která můžeme rovnou jít teda jako na tohleto. Jo, aha, my jsme se rovnou odemkli, aha. Ale počkej, to můžeme za reklamu, děláš si ze mě legra. No tak počkej, když dám love story. Já nechci reklamu, už podělaný reklamy. Dobře, takže máme tady teď teda pokračování v tom, že teda musíme teda zvednout tuhle tu šíleně těžkou činku. Takže hele, počkej, dotkni se a dotkni se. A teď to vytáhni nahoru. Hele, jedna strana, druhá strana. Takhle ještě veš to vem. Dělej pořádně až nahoru. Aha. Dík to nezvedla. Pojďme teda dál, pojďme se teda vrhnout tady na tohleto. Tady musíme teďkom teďko jít tady po tomhletom žebříku nahoru. Jo. Takže počkej, hele, ty ruce dáš nahoru takhle. Teďko dej nohu tady a nohu tady. To znamená, že můžeš jít zase vejš a ještě vejš můžeš jít. A nice! Když máte lidi, to jsou takový fakt divný pózy, jako co oni vlastně dělají, když tam jako chtějí jít, to je fakt šílený. Do a jumping jack, když má tady tohleto, že musíš mít jednu ruku nahoře, ruku tady a ruku, nohu tady a nohu tady. A děláš takhle na místě takovou tu pózu, co dělá ráda hrozně maky v Robloxu. Ježišmarja, be a gentleman, máš být gentleman, tak jo kámo, pojď, teďko budeš gentleman, já ti věřím. Tak, posun celé tělo. Tak, takhle pomalu a ještě celý tělo, pojď hele, šup, takhle deštík, nazdar. Ježišmarja, to bylo fakt jako dost divný, počkej, dneska jsme získali teda jako přítele. Hug boyfriend, máme teda udělat to, aby teda tahleta holka objímala tohodle kluka, no tak to potěš pán Bůh, počkej, hele, takže ruka má být tady, tělo má být tady. Ruka má být tady, noha má být tady a noha tady. Oh, nice! Tak to bylo teda tak teda ne, že ne, by the way, hug pack, má, oh, nice. Cuddle him, máme teda teďko udělat to, aby teda ta ženská vlastně se při... Co to bylo? Viděli jste to, jak najednou ta postava se zabugovala a odlítla? To bylo fakt divný. Počkej, by the way, můžu continue story? Nemůžu, furt dostává v tom pokračovat. Make her squat? Ok, musíme donutit tu holku, udělat teda pořádný dřepy, takže oh je. Jako, vážně najednou se jí takhle zmenšil zadek o to? To je docela hodně hustý, to bych měl taky udělat 5 dřepů a budu mít malinkatý zadek. Make them kiss, máme donutit tady ty dva, aby si teda dali pusu. Ok, no tohle bude zajímavé. Viděl jsi tu ruku zase? Co to bylo? To... Kámo! Ten kluk odletěl! Co to... Co mám teď dělat? Kámo, hej, to je s tou hrou? Vidíte, jak je zabugovaná? To je totálně šílený. Ha, nice. Kámo, co to je? Jako fakt ta hra je fakt tak vtipná a šílená, až to bolí. Skip the line, ok, takže máme teďko skipnout tady tuhle tu frontu, tím, že teda se dostaneme takhle dopředu, a ženská už je naštvaná, tadyhle ten týpek je taky naštvaný, já teď bude naštvaný policajt a já dostanu pokutu, o cože jo. Je to dobrý, že teďko máme tady nějakou parkour ženu, který musíme nějak jako pomoct k tomu, aby udělal nějaký pořádný skok, ty kráso, velmi zajímavý. Ježišmarja, co tady tohoto, kámo, fakt je parkour žena, to je jak z toho, jak z jedné hry od EA, kterou si pamatuju, když jsem byl malej, že byla, já už se teď nepamatuju, jak se to jmenovalo. Mirror's Edge, jo, to byla ta hra, kterou jsem hrál jako malej, tam se hrál taky právě za holku, která dělala parkour a hrál to z první osoby. Bylo to velmi dobrý. Ale pak to najednou umřelo. OK, dětí holce, prej máme dát kytku. Já teda zatím žádnou holku teda nevidím. A až teď najednou. Takže hele, vezmu kytku. Na, vem si kytku. Dobrý, take it. Ano, dáme, že yes, takže holka si teda vezme. A je to hotový. Já jsem trošku čekal, že se zase něco nezabuguje a teďko ta kytka třeba odlítne, to by byla větší sranda. Prank him, pozor, takže tomu týpkovi musíme udělat nějakou, jak to říct, no, špatnost. Takže bychom mohli udělat to, že bychom odtáhli tu židli a on spadne, jo. Tohle je velmi zajímavý. Knock him out, takže mám toho týpka teda jako zmlátit, mi chce říct. Ježišmarja, kam ona odlítla, tyjo. Já jsem spíš udělal něco s tou ženskou, ne? Teď máme dát pořádný kopačák, počkej, takže hele, šup, takhle sem, dáme pořádný gol, dělej ještě, a je tam, počkej, make a save, pořád, tato holka teda musí zachránit to, aby tady teda nebyl gol, oh yes. Velmi pěkně, ty kráso. Ježišmarja, tady máme nějaký pořádný tanečky, no tak počkej, teda budeme muset asi
spíš tancovat, takže tralalalala. Počkej, já musím dát přímo nějakou pózu, jo. Aha, no tak to bylo hodně zajímavý, takže takhle, takhle nohu. Co to kurně za pózu? To jsem teda fakt jako moc nepochopil teda, jo. Dancing couples make hair duel. Ježma, dáme si, ta ruka. Kámo, ta ruka, co to sakra bylo? Co to story? Jež furt jde za reklamu, nějak si ze mě legraci. Ok, já to vidím jednodušší lidi, buď si zahráme teďko tenis, to bylo asi nejspíš poslední... WTF, ta holka? Kámo, holko, ty tam fakt jako nedoletíš, ti říkám teďko. No teda ne, že ne, to bylo fakt šílený, takže vidím to spíš na to, že tady bychom ty lidi ukončili. Doufám, že se vám velice líbilo, pokud chcete pokračování, tak budeme pokračovat příště. A hej, kámo, ta je fakt nejvíc divná. Uvidíme se, když tak někdy příště a zatím, čus.